A na čem, že si to dneska společně kocouři a kočičky pochrochtáme? Já tomu říkám bramboňáky s hovězím a s čedarem. To zas bude žrasomaso, jdeme na to. Na trošce tuku nech zesklovatět cibulku a namrskej k ní feferonku, ať to hezky hraje. Mletej křeček od hovězího, teda mletý hovězí od křečka. Jo, Miloš Křeček KK a jeho e-shop masokřeček.cz, to je pro mě záruka, že vždycky koupím dobrý masíčko. Maso si nechal zatáhnout, nasolil, napepřil a teď tam pošleš po lžičkách. Rozmarín, medvědí česnek, granulovaný česnek, uzenou papriku a lehce to promícháš. 2 lžíce sojovky, lžíce Worcesteru, pošli to do misky a pak do té směsi nasázej pořádnou nálož strouhanýho čedaru. No hele kočičko, i ty kocoure, dobrá práce, náplň do bramboňáků máš hotovou a můžeme se vrhnout na těsto. Brambory nech vychladnout ideálně přes noc. Tohle krásný šťouchadlo mi věnovala moje skvělá kolegyně Zatím slečna Lenka. Zatím slečna? To se zeptej toho jejího kocoura, proč ještě nepoklek. Ajajaj, to bude zle, to bude zle. Rozmačkaný brambory vosol a pošli k nim bramborovej škrob, hrubou mouku, vajíčka a celý to zpracuj do těsta. Na pomoučeném vále dopracuj to svoje krásné těsto do ještě krásnějšího válečku a ten rozporcuj na 8 stejných dílků. A z těch dílků uděláš placičku, kterou naplníš tou připravenou masovo-čedarovou směsí a z toho celého uděláš takovej krásný bochánek. Ty to zmákneš určitě mnohem líp, ale snažil jsem se, fakt jo. A tyhle naše krásný bramboňáky švihni na párvičku s troškou tuku a opejkej je pod pokličkou z každé strany asi 3 minuty, pěkně do zlatova na barvičku. Sežrání jsou sami o sobě, ale když si k nim uděláš čedarovou omáčku, tak se měj a směj.